Takže ahoj, vítejte u dalšího videjka a dneska je tu teda fan pošta. Přišel mi balíček, nebo spíš pošta od LPS Naly. Všem chci informovat, že ta LPS Nala není ta, co má kolem 13 000 odběratelů, to vážně tuhle nemyslím. Myslím úplně jinou, tu méně slavnou, která má kolem nějak 30 nebo 50 odběratelů. Takže, předem chci říct, že jsem balíček otevřela, ale přísám, že jsem se tam nekoukala. Tak to nějak dopadlo, když jsem to trhala, takže aspoň můžete věřit, že jsem to vážně trhala teď. Tak to dopadlo. Tady jsem viděla něco, ani jsem se do toho nekoukala, takže vůbec, jo, tam je adresa. Takže vůbec nevím. A ještě, tak to vypadá teda, dopísek, nebo teda dopísek, pošta, nebo spíš obálka. A omlouvám se, že škytám, protože já jsem škytám prostě, ale nevím proč. Takže můžeme jít na ten rozbalování koneče. Já teď si rychle vezmu nějakou fixku a rychle to začmárám, protože to nechci, ať vidíte. Tady to není dobrá fixa, takže to nemůžu prostě, nemůžete vidět moji adresu, takže nějak takhle to ho si nevšimněte, jestli tady někde uvidíte moji adresu. A tady jde začmárat. Takže to bude takhle se zadu. Jo? Vážně přísám, že jsem se nepodívala. Tak. Můžeme jít na rozbavu. No, už je to teda. Můžeme jít na to, takže první. Zkusím, jestli tam je dopísek. Takhle to vypadá zevnitř, podívejte se. Takže. To je asi dopísek. No, podíváme se tak. Takže tady tohle. To je všechno. Takže první si vezmeme tohle. Takže. Počkejte, bonus, tak to nechcem. To ještě vrátím rychle zpátky. Ještě jsem se ho nepřečetla, co je napsaný tam. Takže. Dopísek pro LPSM a od LPS Nala. Ježiš, to je hezký. Moc hezky píšeš teď, jak koukám. Takže moc děkuju, to je. Ježiš, to je moc pěkný. Děkuju. Tak. Počkej. Jej, já jsem se nevšimla dopísek, ježiš, to je pěkný, moc děkuju. To je fakt moc pěkný. To se ze mě děláš prču. Ty úžasně píšeš, tak to je krásný, tak to je asi nejhezčí dopísek, co jsem v životě dostala. Takže moc díky. Když to je krásný. Takže jdeme číst, moc hezky píšeš, fakt krásně. Takže jdeme číst. Ahoj LPS Emo. Moc se mi líbí tvoje tvorba videí, to jsem moc ráda a děkuju. Nepřestavuji natáčet, vykřičník, ale každá jedna youtuberka prostě skončí, takže bohužel. Jinak obsah balíčku máš očíslovaný. Děkuji, to je super. Máš tam i bonusy. Bonusů hrad. Jo, dobrý. Já se tím. Nic. Počkej, no radši nic nebudu říkat. No už není co psát, tak se měj hezky a nezapomeňte natočit. Teď to natáčím, tak to je super. Pardon. A ahoj. Ježi, to je krásný, moc děkuju, hrozně hezky píšeš. Od LPS Nala pro LPS Ema, prosím, pak mi pošli i podpis. Samozřejmě, že pošlu. A neboj můj máš. No budeš mít. Jo, jasně, on asi bude v tom balíčku, jak jsme se dohodli, to bylo nejdůležitější. Takže. A teď hlavně zásada taková, co jsem chtěla říct, což je pravda, jako vlos. Takže, každá skoro druhá youtuberka, co si poslají balíčky, tam píše, omlouvám se za škrabopis. Kdybyste to napsala, tak asi fakt nevím, kdo jsem. A se nedím, že jsi to tam nenapsala, protože píšeš vážně, krásně. Takže děkuji za dopísek. Takhle, to dám sem. Takhle, možná bych to mohla dát takhle o stůl. To nebude, protože tak, to je jedno, takhle. No, jdeme dál, takže jako další. Když už jsme vytáhli tady to předtím, tak to můžeme vytáhnout znova. Takže bonus, ale od mé sestry PS Nalky. Nebo já se nebudu lekat, jinak by se to nepřečetli, tak bonus, ale ne. Ale od mé sestry PS Nalky se. Tady je otočilo, takhle jsem to otočila. Můžu mít na a nebo i neleknu se, takže. Teď nekoukám se, takže. Ježi, to je hezky, takhle už koukám na uši. Od mé sestry Verči, jinak zdravím Verču.
jestli se na tohle kouká. Nahoru je to krásný. Tohle je pečopak. Ne, to je hezký. To je Andy. Jo, tady je Andy. To je Andy. Jsme si podobné? Jasně. A ještě tady nějaký vlk. Počkej, toho také. To je Nick. Já teď nevím, kde mám... Jo, tady. Nick. Jestli je to teda Nick, tak se tím moc povedl. A tady toho pečopak asi nemám, bo mě ani neexistuje. Takový tady dělá tohle. A moc je to hezký. Děkuji za obrázek, moc to ho vážím a vystavím se to určitě, to je moc pěkný. A neboj, nalej, neleknu se. Takže jdeme dál. Počkej, nechci to vidět. Co tam bude? Takže třeba vytáhnu, třeba... Kde je podpis? Já teď hledám podpis celou dobu. A to je jen, taky tam třeba tenhle ten bonus. Takže bonus. Ježiš, tady je taky ta obálka. To je hezký. Moc si děkuji. Já už to budu muset zrychlit. Takže. To si ze mě děláš prču. To je krásný. Tu mám, toho nemám. Tohle je u mě Rebeka, tohle nemá jméno a tady toho má moje kámoška. Ještě jsou krásné, tak to se hrozně Rebece a jemu podobá. Ještě tak to je krásné, moc si děkuju. Kdybych je teď našla, tak mi to trvá asi hodinu. No, já to pro mě nemůžu ukázat. Jo, hele, ono tady, ježiš, já ji tady hledám. Takže, takže tady. Hrozně si ty barvy podobají. A tohodle, myslím, že se v tam tý pohádce jmenuje Sunil. Já nevím. No, nevím, že ani nemám teď strávit čas na jim hledat to. Kde jsi? Jo, tady je, mám ho. Takhle. Když to je roztomilý, moc si děkuju. Tak já teď. Tak. Já jdu pryč. To běž. Tak. Takže moc si děkuju za obrázek. To je asi ortobenály, takže je moc krásný. Moc děkuju. Teď si určitě vystavím. Tak, a jako poslední věc tu je dopis. Tak. Počkej, máme tu ještě jedna? Aha, tak tu si nechám na to napsané. Tady koukám, že je tady ještě jedna. Takže. Podpis. A jablíčko, ježiš, to je cute. Takže. Lopacenála, ježiš, to je krásný, moc děkuju. Tady to nála taky dělá smolíky. Ježiš, ašky tam to je hrozný, taky moc děkuju. Tak si to. Jako poslední věc je teda tady to. Tak. To je taky, počkej, bylo to očíslování? Říkal jsi to tam, že to, no to je jedno. To asi není, a to je jedno. Bonus. To si ze mě děláš srandu. To je krás. Ježiši, Kristašky tam. Kde je Kiara? Kiaro, naklusaj sem. Ježiš, já jsem krásná. Ježiš, Kriste, to jsou dvojčátka úplný. Moc děkuju, ježiš, to je krásný, to je fakt krásný, moc děkuju. To je fakt krásný. Děkuju moc, ježiš, to je hezky. Za tohle ti fakt hrozně moc děkuju, to se určitě vystav. Takže v balíčku jsem to už nic, nebo ne snad, ale už, jak jsem koukal, nic. Ne, adresu nesmím to vidět. Jo, už nic není, jo, tak abyste viděli. Takže moc ti děkuji za krásnou, nebo za tohle všechno. Je to moc krásný. Takže moc ti děkuji. A já ti teda jsem nechtěla. Já ti pošlu podpis za 2 dny, takže nějak tak.
A ještě ti tam pošlu taky nějaké bonusy, abys nebyla smutná. Tak jo, ahoj a díky moc. Čauky.